Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa a dnešní video bude vlog. Dneska je teda čtvrtek 8. září a já jsem se teda akorát oblíkla, udělala jsem si vlasy a jedeme do Hradce, Rádě jde teda k zubaři a já musím ke kadeřnici se dojít, protože jsem u ní objednávala šampon a věci na vlasy a pak ještě se stoučou a asi se půjdem někam podívat. No, tak vás vezmu s sebou, tak jsem teda chtěla začít akorát vlog. My čekáme, než přijde Ráďa a pojedem. Viď? Teda akorát vrátili z Hradce. Zrovna teda lilo jako blázen, když jsme tam byli. Takže jsem šla ke kadeřnici akorát, tam jsem se od ní vzala, co jsem tam měla, šampon, kondicionér, masku a kartáč na pohřeben na vlasy, protože ten, co jsem měla doma, to byla katastrofa a ona měla hrozně takový super, který byl strašně příjemný, dobře mi to vlasy rozčesal a ani to tolik netahalo. Takže jsem se to od ní objednala, no a pak jsem šla do Pepka, se jenom rychle podívat a tam jsem si teda koupila akorát teplákovku a nic jiného. No a to vlastně bylo všechno, pak jsme šli teda ještě za mojí mamkou na zahradu, protože jsme tam dlouho nebyli. No a teď jsme teda doma, Ráďa je s malou a já jdu natáčet ještě haul, protože jsem tady nahromadil celkem dost věcí, tak to jdu natočit, dokud je Ráďa doma. Mám takhle haudu věcí, co tam mi přišla. Něco tady mám už další dobu, něco jsem kupovala já, něco je z Vinted, něco je z Indexu a tak dále a tak dále. Takže to bude určitě jako vy video. Ahoj všichni, tak já jsem u dalšího dne. Dneska je teda pátek 9. září a je něco teda kolem 9:30 a já akorát se stoučuju, jedu k babičce, ale ještě se zastaví v Rakousku, tedy se tam podívat, protože jsem tam dlouho nebyla a tam mají většinou věci hezký dekorace podzimní, tak se tam chci podívat, tak vás vezmu s sebou, ale možná z toho bude samostatný video, nevím, jestli tady na YouTube, anebo jestli z toho udělám jenom Reels na Instagramu, ještě uvidím, jak to tam všechno budu zvládat se stelčou, ale to každopádně uvidíte a určitě vám to ukážu, takže o to nepřijdete. Já jsem se taková oblíkla, mám ty šaty, to jsem měla klasicky včera, nic zvláštního, no a Stelčo má na sobě tady ty šaty z HM-ka a k tomu tady ty legíny. No a já se jdu teda akorát vzít boty a my vyrážíme. Takže to nešlo moc dohromady, ještě abych natáčela něco v tom obchodě. No a za druhý tam mě naboural ještě nějaký chlap. Ale naštěstí to nebylo nic vážného. Já jsem jela vlastně na parkovišti a přede mnou jela nějaká paní, která většině se zastavovala, nejdřív se s tím pánem dotyčným vybavovala. No a potom se s ním tam vybalovala, pak se najednou rozhodla, že se teda pojede. No tak jsem jela hned za ní, ona se zase zastavila. Nevím, co rozhodla, že bude parkovat, ale nakonec jsem se nezajela, no, komedie, ta ženská byla katastrofa. To byla nějaká velká. A no, ten pán, nevím, jestli si mě nevšim, že za ním stojím, začal couvat z parkoviště, že teda bude vyjíždět, no jenže já jsem neměla kam mluvnout. Ani dozadu, protože za mnou stálo auto a vepřu taky stála ta paní dotyčná. Ona začala couvat, no tak já jsem teda rychle zatroubila, aby aspoň věděl, že tam mě něco zleknul nebo nevím.
prostě to byla asi jediná možnost, jak jsem mohla dát vědět, že tam za ním stojím. No a tak jde mi ťuknu takhle z boku u mě u řidiče, ale naštěstí tam na tom nic nemám. Byla to fakt malinká rána, protože jsem stala fakt těsně za ním. Takže naštěstí se nic vážného nestalo, ale samozřejmě to byl pro mě takový hrozný šok, díky tomu, že ještě vlastně mám v autě stelču. A no, bám se taková vyděšená, vystrašená, i teď jsem z toho taková vystrašená, ale naštěstí je teda všechno v pořádku, no, tak. Takže jenom to, takže to byl asi i další důvod, proč jsem nechtěla natáčet, protože jsem na to vůbec neměla náladu, pak jsem neměla pomalu náladu ani na ten nákup, takže jsem tam vzala akorát nějaký dvě dýně, takže jsem tam vzala na oslavu Ráďu Líčkovi nějaký ubrusy s lepkou patrolou. Já jsem tam vzala dva balící papíry s lepkou patrolou, protože to budu Ráďulkovi do toho balit a budu to balit vlastně i Amálce, protože ta má taky ráda lepkou patrolu. No, takže to jsem tam vzala, pak jsem tam vzala, jo, ještě na tu oslavu se kdy nějaký sušenky taky ve tvaru tlapkový patroly tam měly. No a pak jsem se tam vzala akorát něco na pečení, nějaký zdobící špitky a tak, takže nic úplně extra, ale pokud vám to samozřejmě ukážu. No, něco málo jsem natočila, ale fakt úplně minimálně. Teď jsem tady teda na halámkách, skoro usudala už a jedu zpátky s tím, že už je taková nevrla, už se těší, až se rozepne, protáhne a tak. Takže já se vám pak zase ozvu. Tak my už jsme přijeli domů a chci vám teda ukázat, co jsem pořídila v Teddy. Jako první tady mám dva tady ty bající papíry s tlapkovou patrolou. Do jednoho to zabalím teda netež a málce k narozeninám a druhýmu Ráďulkovi. Ti to máš hned po sobě a oba dva to mají rádi. Pak jsem tady vzala sekře ještě na oslavu dva tady ty ubrusy s tlapkovou patrolou. Ty stály, myslím, že 3,50 € jeden a bající papír stál 1 €. Pak, co jsem tam vzala ještě na tu oslavu ségry, tak jsou tady ty dva nějaký mini cookies, taky s tlapkovou patrolou a jsou tam vlastně ty jejich obličeje na tom, tak doufám, že jich tam bude to nejméně rozbitých. Pak, co jsem tam nemohla nechat, je tenhle boží vánoční hrnek. Já miluju tady ty vánoční hrníčky na Vánoce, tady ty infantilní, ale je úplně teda boží. A ten stál 3,50 € taky. Je moc pěkný, měli tam ještě se zavíráním. Pak k tomu měli ještě nějakou mističku a tak. Jo, a ty sušenky stály 1 €. Jo. Euro. Pak co jsem tam vzala? Tak jsem tam vzala tady ty dvoje třpitky za euro. Euro za euro. Jedny jsou takový bronzový. A jsou to teda jedlí třpitky, je to teda dané na pečení, na cupcake, na cokoliv. A pak jsou takhle růžový. Na pečení tam toho měli spoustu, chtěla jsem si toho vzít celkem víc, ale nakonec jsem se do toho, že to vezmu jindy. Pak, co jsem si tam vzala, tak jsou dva takovýhle provázky na balení dárku, se mi to líbí, třeba na Vánoce. A to tady teď použiju ještě na výrobu girlandy s tlapkovou patrolou pro ségru. Taky hezký. Pak, co jsem tam nemohla nechat, tak byla takováhle sada, kde je teda 100 velkých balónků a 20 menších balónků. Je tam pak i tady ta girlanda 5-metrová, nebo ten 5-metrový pruh na tu girlandu a lepítka. A přišlo mi to teda hrozně super, že už je to takhle zabalený. Všechno připravený i na to. Takže to bylo hrozně super. A to stalo 12 €. Takže to jsem vzala a to využiju nejspíš na stelinky oslavu. Až i když jsem teda měla v plánu, že bude mít kytky, uvidím ještě. No a co jsem tam vzala, protože jsem primárně jela, tak jsem tam teda jela pro nějaký podzimní dekorace. A jako první jsem tam vzala tuhle nádhernou dýní keramickou, má tu zlatou ťopku. Je taková čistě jednoduchá a s ťuflíčkama a ta stála 3,50 €.
A pak jsem si vzala ještě jednu. Jsem si vzala teda takhle velkou dýni, taková světlunce béžovo hnědá zase se zlatou ťopkou a ta stála 8 euro. Takže taky moc pěkná, takže jsem nám toho ulovila celkem dost. No. Ale čekala jsem na toho, najdu víc, jenže se z toho čuju, to byl takový blázinec a ještě do toho, jak mi ten pán naboural, tak jsem to tak pak už neměla ani náladu tam něco hledat. No. Takže aspoň takhle něco. Dneska jdeme na rande s Ráďou spolu po dlouhý době. Stoučku nám hlídá babička a už teď jsem z toho nervózní. Takže jsem zvědavá. Tak náš Ráďulík bude mít narozeniny a má teda tlapkovou patrolu. No jenže jsme nic nesehnali, nebo ségra asi nic nesehnala a na AliExpress už bylo pozdě na objednávání, tak jsem se pustila tady do výroby. Tady jsem teda udělala girlandu, teď vám ji neukážu. A jsem tam teda zavěšený všechny ty postavy těch pejsků. Tady jsem udělala takhle zapichovátka, já nevím, jako jednohubky nebo na cokoliv. Tady jsou pak zápichy do dortu s tou jejich základnou. A tak, tady jsou takhle 4 masky, jsem se vlastně vystřihla oči, ještě jsem musela dělat dírky, dát se nám gumičky a ještě teda to. No a tady jsem včera v tom terénu koupila ty sušenky a pak 2 takovýhle ubrusy. No, možná ještě něco zkusím vyrobit, ještě se podívám na něco a možná bych ještě udělala 4 ty masky, aby jich bylo víc, protože nevím, kolik tam bude dětí. Tak já vás teda zdravím u dalšího dne, dneska už je teda neděle 11. A my jsme teda včera měli takový randíčko s Ráďou po delší době a poprvé vlastně od té doby, co máme Stelču. No a byli jsme teda na Indický a pak jsme šli do kina na Jana Žižku. Než jsem se to obávala, že to asi nebude úplně film pro mě, ale musím teda říct, že to bylo hrozně super, že to bylo krásně natočený, i dobrý herci tam hráli, nebo dobrý osadenstvo tam bylo, takže mě to fakt bavilo. Bylo to teda většiny času se tam teda jenom bojovalo, což je logický, ale bylo to teda hrozně hezký, až mi u konce i slza ukápla, takže určitě, kdo nad tím váháte, tak vám to můžu jenom doporučit. Bylo to hrozně super. No a pak už jsme teda jeli jenom domů, no a dneska je teda neděle,
Ráďa byl akorát teda tepovat dneska sedačku a nějaký koberce. No a já jsem byla na zahradě a teď jsem se tady pustila do vaření kulejdy, protože jsme včera dostali od Ráďi mamky houby, tak udělám něco na kulejdu a pak s váma jako omáčku nebo něco uvidím. No a ještě budu dělat krumpl, protože mám na něj strašnou chuť a když je venku takový pochmurný podzimní počasí, tak se to úplně dneska hodí k nějakým čaji a k nějakým hezkým filmům. No, takže já jdu pokračovat a pak se vám zase ozvu. Já vás všechny vítám u dalšího dne. Hlavně se nelekejte, ale dneska je teda úterý 13. A my jsme teda včera byli na očkování se Stelčou. Večer to teda nebylo úplně dobrý, malá byla celá bílá, zelená, celá se úplně klepala, nebyla vůbec ve svý kůži, vůbec nás nechtěla moc vnímat, nebo spíš na nás vůbec moc nereagovala, tak jsem z toho byla teda úplně hotová. Tak jsem pak volala mamce, jestli by nemohla přijít. Tak jsme jí pak nakonec dali teda čípek, malá usnula a pak už teda bylo lepší. Volala jsem pro jistotu radši i doktorce, abych se zeptala, co a jak. Tak ta jenom ať ji teda hlídáme, aby hlavně nestratila vědomí. A kdyby to nepřestávalo, tak samozřejmě na pohotovost. Tak ale naštěstí se to třeba v pohodě, no jenže já jsem pak díky tomu nechtěla spát, takže jsem byla asi do možná do 2 z hůru a furt jsem kontrolovala, jestli dejchá, furt jsem jí měřila teploty a byla jsem prostě furt připravená, kdyby náhodou něco a nechtěla jsem díky tomu ani moc spát. Pak jsem teda na chvilku asi usnula, nebo na 2 hodinky jsem usnula a pak se z toho čeho zbudila na jídlo. No a já už jsem od té doby zhůru, Stelčela se spí, takže jsem se musela dát masky pod oči, aby neměla napuchlý oči, dala jsem se teda masku na vlasy, nechala jí tam působit. A pak si teda půjdu umýt, teď si jdu udělat kotel kafe a půjdu se teda taky nasnídat. Musím tady trochu poklidit, protože odpoledne teda jedu na to tetování obočí dneska. Nakonec jsem se nechala podrví, tak jsem na to zvědavá, ale hrozně už se těším. No a zítra by měl přijet asi, nevím jestli bratrnec, ale jeho manželka s malým Jiříkem. Tak tady musím trošku uklidit, ať to tady trošku nějak vypadá, protože teď tady teda padla bomba, tak jsem vás takhle chtěla jenom přivítat a ukázat vám, že taky není všechno jenom u nás sluníčkový, že občas je to taky horší a normálně větší takovou beznaději a větší strach jsem tam všeho nikdy neměla jako včera. No takhle doufám, že to bude v pohodě, ještě nás teda čeká na konci října ještě jedno očkování, pak máme konec a pak až teda v jednom roce. No tak už těším, až to budeme mít za sebou tuhle etapu. A já se jdu teda dělat kafe, dokud z toho ještě. Stejně se zkouším šaty, v jakých půjde na vánoční focení. A mám tady ty, co má na sobě. A tady mám tady ty, co jste mohli dělat v holu z Shein-u. A nevím, v jakých má jít. Tak mi tady do komentářů dejte vědět, já vám tady, když tak vložím fotku, vypadá na v těch šatičkách. A na Instagramu dám anketu, už se bohužel nestihnete, ale u mě asi vyhrávají tady ty krajkovaný, vidíte li? Je v nich taková víc roztomilější. Jo. No, Stelča na to má svůj vlastní názor, vidíte li? No. Takže tak.
Lara. Lara. Tak já jsem se teda akorát oblíkla a mám teda na sobě tuto teplákovku z Pepko, jak jsem vám ukazovala v tom holu, a mám i ty tenisky kotníčkový, co jsem vám tam taky ukazovala. Vzala jsem si teda na sebe jenom také něco pohodlného, protože tam přece jenom budu 3 hodiny ležet a vlastně jo, tam budu 3 hodiny teda ležet, takže jsem nechtěla nic, co by mi nějak vadilo. A hlavně nikam jinam nejdu, jdu jenom tam, takže mi je to vesměs jedno. Vlastně se tady tu kabelku od Guessu, no a toť celý můj outfit. Já bych teda tady ten vlog už chtěla ukončit, protože už má zase něco kolem 20 minut, takže si myslím, že je dostatečně dlouhej. Já jsem se teda akorát oblíkla a pojedu na to obočí, ale to už vám teda ukážu v dalším vlogu, nebo sledujte určitě můj Instagram, jsem tam teda jako Elizabeth Augustinová, a tam to určitě uvidíte dřív než tady ve videu. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, a pokud mi ještě neodebíráte, tak odběr, taková ta klasika, a uvidíme zase další videa. Ahoj!